No ale tak jinak Šumperk skvětá, ne? Já jsem viděl jenom ten kulturák. No ne, tak podívejte, on klesat nemůže jako většina českých měst, všechny jdou nahoru, jo, protože byli tak dole, že neměli kam klesat, ale všechny se zlepšují. Je pravda, že já jsem nebyl přímo v Šumperku a těsně vedle nedávno a vypadal takhle z dálky Šumperk moc dobře. Jo, já si myslím, že je to nádherné město. Akorát je tam blbá ta cesta. Taky. No ne, tam dojet, to je dál než do Bratislavy. Je to strašně složitý, no. Ale tak... Jim to asi ale vyhovuje v Šumperku, že mají klid, ne? Já se neodvážím nic říkat, ne? Vy jste se tam pak bál. No. Trošku, no to já to chápu. Máte na mysli, že když si s ní potom ještě popovídáte, mluvíte i o tom teda jejím partnerovi, protože by bylo neseriózní ho minout. Ano, samozřejmě. Tohle je ten hrneček, jak mýval rád. Dáte najevo, že vlastně... Máte vazbu i k němu nějakou pozitivní? Aha, a jak dlouho by měl být ten rozhovor asi? Tak stačí 10 minut? Jako, myslím, že by měl být tak dlouhý, aby on se nevrátil domů, že jo, během toho. Jo. Čili je dobrý sedět u okna a hlídat to trochu. Říkat, on Lukáš je dobrý, já už musím. No ne, ale tak je to zajímavé zadání, seriózně obstarat. Ano, je to skutečně zadání pro 21. století. Ne, to si myslím, že tam vám to trošku vázne, ty organizační. Si myslím, že slovo trošku tam nepatří do té věty. Tak já jsem seriózní. Jo. A zdvořilej. Jinak oba víme, jaký hnu je pravda, že jo. Ne, ale tak když budete umělecký, to je v pořádku, pokud se nebudete plést do té organizace. A na to budete muset někoho ale mít, že? Ano, na to určitě jako budu někoho mít. Už víte koho? No jako tuším, no, ale jo. Nerad bych to říkal teď zrovna tady. Ne, to nemusíte říkat, no to ne. Tam jde ještě o to, jestli ten člověk bude ochotný to s váma dělat, protože ono s váma dělat tu organizaci nemusí být tak snadný. Víte to. No. Já vždycky čtu někde, Sokol zrušil představení, Sokol opět nemocný, no zase nemocný. Vy jste byl hodně nemocný. Teď. Jsem byl hodně nemocný, jo. No. Ona byla zima, ne? Ty jsem si moc nevšiml, ale myslím, že bylo. No, jak jste ležel, tak jste... Doma bylo teplo. Jako. Doma. No. No, ale ne, jsem koukal, tak je pravda, že herec je někdy nemocný, jak nemůže vystupovat, že jo. Za to nemůže, no, ale já jsem koukal, myslím, že zrovna v Šumperku, ne? V Šumperku jsem to jednou odkládal, no, a pak jsem to už, ale teď už jsem tam byl, jako... Takže tam už je to... Tam už jsem to vyčistil. Vyčistil. No, no to jo, to já myslím, že v tom lidovém povědomí, jo, ale v té produkci málo. No. Nevím, jestli rozumím otázce, Honzo. To nebyla, já jsem to řekl do tečky, já jsem nedal otázku. Tak to nebyla otázka. Já jsem vám řekl svůj poznatek. Určitě. Jenom do tečky. Ano. Jo, že v té produkci se spíš snažíme dělat takovou tu legrandu nebo takový ten změkčený pohled, ale tenhle ten britský pevnej, který je lidem docela blízký, se dělá málo, i když vždycky jsem s potěšením se díval na vaše inscenace, že vy jste to dělal. A zkoušela jste nějaký menší města? No, já třeba na horách se vyznám fantasticky, jakože třeba, myslím si, že Alpy zvládám i v mlze, prostě jakože poznám, kudy mám jet, že jo. Jsem takový jako horský vůdce, až bych jako řekla. Ale tady to prostě nejde, no. To není, tak vy nejste člověk do města, vy jste člověk do hor. Ano. To jste tak měla vždycky? Asi jo. Ale někdo o vás říkal, že jste byla tak, jako už dítě, takhle trošku mimo slovo orientací a tak, že jo? A kdo? No někde jsem to čet, že už jako, ne, že už jako malá jste takhle měla některé zvyky nebo takovýhle bloudění nebo to takové vlastnosti, které jsou spojené zase s tím, že něco vám jde výborně, něco vám jde hůř. No, já třeba nezabloudím, jak je rok dlouhý. Teda se pohybuju v okruhu asi 500 metrů a horám se vyhejbám. No a pak jsem koukal, že ohromně ráda spíte. No tak to není jako ohromně ráda, ale já se toho moc nenaspím za tu celou sezonu, takže teď, jako, když, ne, počkejte, když mám... Jak to? No, když sportujete, tak musíte spát, ne? No to jo, jenže bohužel většina závodů začíná strašně brzo ráno a já ještě navíc se chci dobře rozcvičit, takže stávám většinou kolem 5., 6. a začínám jakoby ten den, musím prostě dát dohromady rozcvička a na ten kopec to trvá a pak se tam zase rozjezdí znova a prostě taky hrozně dlouhý proces. No tak to, abych to nechal. Takže jo.
No, v kolik stáváte teda plus minus? No, tak kolem tý šestý, jo, většinou. To je hnusný. Ale někdy dřív, a já nesnáším, když už je tam takový to pět a něco, jako šest je ještě dobrý, ale když je na tom budíku pět a něco, tak už to už je špatný. Jo. No, to už bolí. To už taky já. Se mi nechce. Nechce. No, ale tak musíte takhle brzo stávat, no tak to chápu, čili pak, jako když máte volno chvíli, tak si to chcete jaksi dospat? No, no, tak já chodím spát i normálně, i když stávám v těch šest, chodím spát tak kolem devátý. Chodíte spát kolem devátý? No, no. A takže i teď, no, když stáváte v šest, no. Když jsem tady, tak taky jdu spát v devět, akorát spím až do jedenácti třeba. Takže to tak jako dospávám za tu celou sezonu. Kolik potřebujete těch dní na to, aby se si dospala sezónu? No, to jsem ještě ne, to jsem ještě jako nezjistila, to ještě teprve jako jsem důvodce. Jo. A no zatím jsem se ještě nedostala víc. Podle mě na ten limit, jakože teď už by mi vyhovovalo stát v pět a nic by se mi nestalo. To se mi ještě nestalo. Nestalo. A máte nějaký problémy s tím stěhováním, se změnou časových pásem a takový? No, je to takový, jako nemám to moc ráda, ale to asi nikdo. No, ale jestli s tím máte problémy, jako, když takhle jste na tom závislá, tak vy musíte být vyspalá, abyste byla odpočatá, že jo? No, jsem pak nevedla trošku, jako, když se takhle hodně přesouváme a nespím, ale... Já jsem zase nevedla i v tomhle časovém pásmu. Tak to nevadí, ale... Nevadí. No, ale na druhou stranu je pravda, že vy, když se nevyspíte, tak je to pro ten závod katastrofa, ne? To katastrofa, no tak musím tam vždycky vzat něco, co znatrénu. No a teď mě vysvětlete, víte, čím to je, že tak vyhráváte, že jste tak dobrá? Ne, a vy to víte. Já. No, že jste já tak říkala. Podle... A víte to, takže mi to třeba teď řeknete, čím ne, to tak já vidím ty výsledky a nemám o čem pochybovat, ale jestli... Třeba... Je to kvůli vám, že jsem tady byla v tom pořadu. To taky, ale myslím se z hlediska techniky nebo taktiky. Tak víc technika asi než taktika, ne? Je tam nějaká taktika? Těžko říct. Já to prostě, já nad tímhle věcma moc nepřemýšlím. No. Já se snažím to, co jsem natrénovala, prostě tam odevzdat a asi to rychleji než ta druhá. Prosím vás, on vám prej design dělá bratr. Jo, on i teď on vlastně už poslední dva roky mám jeho kostým nebo vozím, no. Ale i na, letos se povedlo i na liže, takže mám jakoby dva kostýmy teď. Že jste vlastně super. Od něj výtvarně pojednaná, no, tak on je ohromně nadaný, on tady taky byl. Ale vy prý jste měla někde na zadní části napsáno Kiss It. Kiss This, no. Kiss This teda, polip to jako pro soupeřky? Ne, to... Ne, ale hodně soupeřek si to myslelo, protože, ale my jsme to mysleli jako z legrace, ono to bylo ještě tak, že když mi to dělal poprvé Jonáš ten kostým, tak on řekl, že jestli to tam nebudu mít, takže mi ho vůbec jako neudělá, no. Takže jsem říkala, no, tak OK, jako je to legrace, jenže spousta lidí to pochopila, takže... No tak ono to, si představte tu soupeřku, že za váma kouká na to Kiss This a říká si, to je humor, to hele. Je to asi nepříjemný, jo. No, tak tady, ale tohle to jste v takovým ještě normálně závodnickým, ne? Tady to je dobrá show. A která vám chutná z těch čokoládů? Mně teda víc ta vaše. Mně víc tahle. Jo, tak to tak necháme, ne? Jo, chutně. To má cenu blbnout, když nám to vyhovuje takhle. Jo. A vy si sama přivezete ty čokoládu? Jo. No, a kolik jí tak si dáte? Různý. Jednu, dvě, tři tabulky. No ale tak na jeden závod tak jednu a oni mi ujídají všichni z celého týmu, takže to je taky jako, si musím hlídat trochu. Co je tohle za značku? Nevím. A je to dobrý? Nevím. Ale říkal jsem si, že to vyzkoušíme. No. Jaký to je? Já jde to. Jde to, no. Co to má vevnitř? Nevím. Taky ne. No to chvíli ty vány, to člověk zjistil. Jo, je to dobrý. Tak se to teprve ozvalo jako. To byl nějaký kokos nebo něco, ne? Je to kokos, no. Jo. Ale stačí, kokosu nikdy nemoc. A ta limonáda je dobrá? Ta limonáda je moc dobrá. Vy tam máte vodu. Máte... To je... Můžu? Podej to se, no, podej se, no, to, děkuju. On jak čerpadlo, tady. No
a teďko, než vyprovět. No, tak to na jednu stranu jste takovou, ale obdivu hodně, jak si houževnatá. Na druhou stranu, že prý máte trošku problém, pak jste přišla někam pozdě na start, protože jste zabloudila, nebo co? No, tak to se stává, no. No, ale že celkově s tím máte trošku problém, jako orientace při závodě, ne? No, tak on ten závod taky, to je rovně většinou, ne? Já jsem trošku mimo, a tam hlavně máte ty brány, že jo, takže tam trefíte do toho cíle, to je do jako... Ale tak, když jdete po městě, tak žádná druhá... branka nikde? Ne, a teď... to vůbec, to je jako, tady se strašně ztrácí v Praze, to je jo. Šílený úplně. A vy na to jako nemáte paměť? Nevím, prostě, já si jsem nějaká blbá na to. No tak ono to, pokud se dostanete domů, tak je to dobrý, ale... No a ono to tak vždycky není. Opravdu? S tím máte až tak vážně... A to záleží na tom, kam mě zavezete, jako. Když mě zavezete ke Staromáku, tak ještě trefím. Tak, to máme jako 100 metrů, že jo? Ale pokud byste jako jinám do Prahy, tak už to jako tak bude už to trošku... Vázne. No, no. Ale já se třeba zeptám, já se ze začátku se stydím, tak jako se potoulám a zkouším to najít sama tu cestu, pak zkouším zavolat příteli na telefon, ale vzhledem k tomu, že nevím, neumím označit to místo, kde jsem, tak to je vždycky takový. To je takový jenom pozdrav z bloudění vlastně. Takže jenom jako oznámím, že už zase bloudím a pak vlastně. A nebo kdybych udělal takhle, tak že by, když má nádherný ruce, už to já udělám takhle a schovám je. Když tam je... Jediný, kdo má ruce jako je Krtek. Nedávno jednou viděl a když jsem myslel, že mi vypadla ruka. No ale tak třeba o 2 centiáky, to by byl to problém. Jde, to jde. Jde to? Jde to. A kolik jde stojí to? Prst? No. Palec může zůstat, to je nepoužívám. Palec. Ale tyhle bych si nechal. A možná bych si zmenšil tuhle část. Že tím by se prodloužilo tohle. No tohle je opravdu namávání. Tak já myslím, že jednodušší by bylo si to nechat třeba nějak namalovat na tu dlaň. Ono by to pak vypadalo podobně a ne, tolik by to nebylo. Co si mám namalovat? No, že to, tu dlaň udělat si menší, prodloužit si opticky ty prsty. Že a... si mám jako kreslit ráno prsty? Třeba. A když někdo řekne, co, tak řeknu prsty. A skončím na psychiatrii. Ono by to nefungovalo. Ne, ale tak šel by dát článek jako z jiného prstu na jiný prst? To se dělá, u úrazu se to dělá. To se dělá? No. Čili já můžu pustit jednu ruku a tuhle mít pak nádhernou. S tím, že tuhle budu mít jenom jako na bušení. Tohle bude, já jsem byl to. Přineste nám pití. Takový bušítko a ruku, krásno. Že bych všechny prsty dal, ty články sem. Já ne. A to tam nechodí takhle postižený lidi jako já taky? Choděj. Choděj? Choděj. A vy jste k ním takhle takovýhle odmítavý jako ke mně? V zahraničí na takovýchhle zařízeních mají třeba psychologa, který si nejdřív s těma lidma promluví. No, to jsme udělali, no. To už jsme udělali. Máme odbitý, chci pracky. A on řekne, že prostě toho neoperuj. To je blázen. Jo. Řekne ten blbeček, jo? Ne, to řekne. No a pak, tak co bych s váma udělal? Tak bych si vás poslech, pokyval bych hlavou a řekl bych, že to neumím. A co, vaše přísaha lékařská? Ale že jsou určitě přísaha lékařská, s tím nic nemá společného. Jak to? No jak to? Tak jsem nemocnej, to... potřebuju prsty. No ale ne s rukou, jo. Si řeknu lékařům bez hranic, ty mě to udělají. Nohy neděláte? Ne. Ty bych taky pustil. Ty vůbec nepotřebuju. Ty se dají dobře oprotézovat. A na co? Tak musíte si na ten záchod dojít, že? No dobře, jak tam můžu mít to zarovnaný. Takový destičky, no. Jako rovnováhu držím i bez nich, ne? No tak občas se smeknu, ale to je jedno. Ale že by se to dalo využít z těch nohou na ty ruce, ty články. Kdybyste to uměl jako udělat, abych neměl nohy místo rukou. To by mě ještě chybělo. Pozor, to je... Že mě smrděly ruce na závěr. Ale
prsty s nohou se používají. Prsty s nohou se používají. No jasně, ať už když třeba si o nějaké přijdete v rámci úrazu, ano. Hlavně palec, nebo prostě když přijdete o všechny prsty, tak se doopravdy používají prsty s nohou, nebo když se třeba narodí děťátko, který nemá prsty, jo, narodí tak se jenom použijou ty. Tak se použijou přesně prsty no s nohou. No a když se vám to stane jako úraz a vydáte ty s nohou no. sem, nechovaj se jako na noze. No tak vypadají stejně jako na noze. Já vím, ale abych si ráno nestříkal proti podcení rukou, no. jako. Nebo aby někdo neřekl, že už tady někomu smrdějí nohy. A já bych řekl, pleteš se, to jsou moje ruce. Ne, a nebo že řeknete, Ježišmarja, rovnou omdlíte se. To ne. To není? Ne. A oni na nohou jsou takových hebolatější, všim jste si. Jsou, tak má to nějaké technické... Vy máte dobrý prsty na nohou? Já schovávám se, kdybych si udělal něco na rukách. No, já mám tam některý úplně jako zakrnělý takový. Já se tam nerad dívám, co vy? Co tam měli podělat, a čertové. Takový truchlivý pohled na ty nohy. To není nic tam jako... Ale na ruce bych to obětoval, kdybych tam měl takový jenom placičky, jako. Ne, ale tak tohle to je pase s těma prodlouženýma prsty. A vy se i myslíte, že to jako vůbec nemá člověk chtít. Vy totiž nevíte, co my krátkoprstáci prožíváme. Od dětství. To je pravda. Protože já od dětství čekal, že dorostou. Nic. Zas vy nevíte, co byste prožil s tím prodlužováním, že? Kdybych věděl, že budou dlouhý potom... Tak byste to chtěl. A kdybyste věděl, co mezi tím, než budou dlouhý, bude? A jaký jsou rizika? Kdybyste věděl, co já s nima prožil. Bez šance na to, že se to zlepší. A pořád máte tyhle ty krátkoprsťáky. A teď to jsou problémy, já kolikrát neobejmu sklenici. Nežív ji neobejmu, pak tam kvůli nosu nedostanu. Já mám tvrdý život. Tak potom teda dobře, zkusmo bychom protáhli jeden. Vy takovej hezounek s pacinkama na mě tady machrujete, ale já jsem jako prošel tvrdou školou, takže já bych to vydržel. Jak dlouho by to trvalo? Protáhnout? No, 10 prstů protáhnout. 10 prstů, no, vy jste to si ten potvrk, jakože to je dřina? To máte tak, já nevím, na 4-5 let práce. No jako 4-5 let práce, jako jak 4-5 let práce? No, protože bych byl 4 roky u vás ve špitále? Ne, ale tam... Tak abych akorát zamával na rozloučenou. Musíte ty prsty nějakou dobu natahovat, než musí se tam zahojit kost. Jo, vy byste měli živ natahovali. No jasně, no tak to je... Jo, vy nepoužíváte žádný moderní metody. My používáme moderní metody. Vy si jedete středověk tam. To byste měl takový malinký takový udělátka na prstech a postupně nejdřív by se natahoval druhý a čtvrtý, potom třetí a pátý. Trvá to bratru 4 měsíce, 5 měsíců, než se to zahojí, takže byste chodil takhle. Tady nevím, jestli by vás ještě nechali moderovat s tím, anebo byste no, moderoval tady s rukavicí. Dobrý večer a to. No ale ono by mě to přitom bolelo třeba. No právě. Že bych jako dobrý večer. No právě. A teď bych cítil, jak se to natahuje, ale na druhou. A končil bych tak, že by ty prsty vyjeli tady spod a jsou. Teď by se to třeba podebralo, kdyby se to podebralo, že? Kdyby se to asi podebralo, že? Pak musíte nosit klobouk na tom a při moderování, nebo já nevím, skovat to za iPad, nebo za něco. Nebo... No, to není iPad. No tak za něco jiného. Jenom to skovat. Ale vy jste v tom takové jako haurovské, ale já mám trauma. Já bych potřeboval dlouhý prsty. Já jsem kvůli tomu třeba nehrál na piano. Já když jsem se na to dělal, vypadalo, když Krtek hraje. A vypadalo to, že kradu klávesy. Nebo co. Já takový. Ne. Vy nevíte, co já prožil. Já taky nehraju na piano. To mě má utěšit, jo. Tak to jste zlatý. Snažím se s váma soucítit. A hlavně ruce děláte. No, jenom ruce. Hlavně, nebo jenom ruce. No, nebo většinou ruce. Ano. A
no. V zásadě. Menší, větší. No, tak... No, já se taky zraňuju. Jako sám? No, jasně. Jako, že na sobě nacvičujete? Ne, že tak snažím jo, že se vám to taky... Vy jste nešiká? Já jsem taky sem nešiká. Taky se to stane, no. Vy jste nešiká a operujete ruce? Tak... To nějaký taky mindrák asi, ne? Já ne, ti tak... udělám, že budeš vidět jako já. To je... No, teď si zkus. Takže... No, tak zranit se můžete i při operaci, že jo? Máme ostrý nástroje, dráty. A no. Prosím vás, na co si mám teda dávat nejvíc pozor, aby se mi nestalo, abych k vám nemusel nikdy tam přijít? Nejlepší se je nezranit. No to se chtěl vědět, jak to jako udělat. Já jsem hodně nešikovný. Tak se třeba koukejte na tu fotku doma a pak si budete říkat, tak výbuchy, ne? No to nedělám výbuchy, taky, ale ne? Já se umím zranit tam, kde se nejde zranit ani. Tak to se stát se to může, že je to 20% všech poranění, takže každý pátý poranění je ruka.